Využívání citačního manažeru pro práci se zdroji vám může opravdu extrémně usnadnit život. Jeho využití většinou začíná na místě, kde jste objevili zdroj, který si chcete uložit, jako můžete vidět teď na své obrazovce. Je to zdroj, který jsem vyhledala ve Scopusu. A teď vlastně na jedno kliknutí v rozšíření prohlížeče od Zotera si tento zdroj můžu uložit. Tak a je to. Žádné kopírování, žádné přemýšlení nad formou citace. Prostě si to uložím a můžu si vesele prohlížet dál. Pokud chci ukončit přehlížení, můžu přejít třeba do webového prostředí Zotera, kde už na mě čeká ten uložený zdroj. To je tento, poznala jsem to tuhle chvíli třeba podle času, ale pak se můžu dívat taky na autora a samozřejmě na název. Stačí zase kliknout a podívejte, kolik informací se mi o článku uložilo. Uložil se mi dokonce i abstrakt, což znamená, že až se za měsíc vrátím, tak tady v tom prostředí uvidím rozepsané, o čem ten článek, který jsem si uložila, je. Krom samozřejmě dalších informací. Když se podíváme tady, tak já ho ještě můžu upravit a přidat si k němu i nějakou poznámku. Tak. No, takže to by bylo jenom krátkosti prohlížení, ale teď ta další důležitá fáze. Teď si prohlížíme, ale ve chvíli, kdy píšeme samotný text ve Wordu, tak je vlastně ta další důležitá část, kdy mám nainstalovaný doplněk. Doplněk do Wordu, ale klidně i do jiného systému, pokud používáte. A tak to jednoduše vložím nějakou citaci. A je tady citace v textu. Uberu dalšího autora. Další citační záznam v textu. A na závěr mohu vygenerovat seznam použitých zdrojů. Takhle snadno.